Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 45. Začneme prvním cvičením. Společně si přečteme zadání. Rozepiš příklady a vypočítej. Rozepiš příklady. Aha, my tady budeme rozepisovat příklady, kde opakovaně přičítáme čtyřku. My už jsme to dělali s číslem 2 a s číslem 3. Takže pojďme na to. Znázornění pomocí jakových staveb z krychliče. Vždy jsou v té stavbě, v té věži, v tom sloupečku čtyři krychličky. Takže když mám tu jednu stavbu, tak mám pouze čtyři. A já budu tady vypisovat tu řadu těch dílčích výsledků. Přidám ještě jednu stavbu, takže ještě čtyři. Mám zde dvě stavby po čtyřech, takže dvakrát jsem přičetl čtyřku, takže to je jednoduché, čtyři plus čtyři rovná se osm. Po třetí plus čtyři rovná se dvanáct. Po čtvrté plus čtyři rovná se, ano, děkuji, šestnáct a ještě čtyři, to už je po páté, dílčí výsledek 20 a jdeme šestkrát, když přičteme čtyřku, 24 a po sedmé 28 a ještě čtyři, takže po osmé, osmkrát jsme přičetli čtyřku, 32, a ještě 4, 36 a když 10krát, přičteme 4, rovná se 40. Tak tady máme takovou řadu dílčích výsledků, kdy, jste, kdy jsme stále přičítali 4, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Možná, že by nebylo špatné si to zapamatovat. Tak a teď jdeme na to cvičení. Tady máme znázornění, máme k tomu rozepsat ten příklad a ještě výsledek. Tak pojďme si to procvičit. Tak, kolik pak je tady čtveřic? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže vyhledáme, kde 8x je přičtená čtyřka? To by mohlo být tady. No a vy, až to tam budete psát, tak budete ještě psát výsledek. Takže buď si to pamatujete, anebo si můžete pomoci tou řadou. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. 32. Takže když 8 krát přičtu 4, rovná se 32. Tak tohle je jednoduché. Ano, 1 krát 4, 4. Jo, tak tohle přepočítejte. Mhm, už víte? Mhm, dobře. Mělo by to být ta nejdelší řada, že jo? Bylo to 10 krát. No a 10 krát, když přičtu 4, rovná se... správně 40, takže ještě. Uhum. Přepočítáno, tak vyberte, že by tady zelené sedmkrát, tak a sedmkrát, když přičtu čtyřku, rovná se 28, správně. Tak, to jsme připraveni na ten první sloupeček, tak ho prosím... Samostatně vyřeště, vyřešte, přerušte video a potom se připravíme ještě na ten druhý sloupeček. Tak prosím, přerušte to video. Výborně, takže tady byly čtyři sloupečky po čtyřech, vy jste napsali čtyři plus čtyři, plus čtyři, plus čtyři, plus Rovná se, třeba jste si pomohli i tady, jo, čtyřikrát odeč přičetli a našli jste si 16. Dobře, další výsledky si ukážeme až úplně na konci. Teď se připravíme na druhou část. Tady máme jenom, kolikrát máme přičíst tu čtyřku a samozřejmě po rozepsaném příkladě říct i výsledek nebo napsat i výsledek. Tak. Zrovna je tady tak 7 x 4. Tak kde pak máme 7 x 4? Tady. No a už jsme to před chvílí počítali. Možná, že si to někdo zapamatoval. Mhm, 7 x 4, nebo 7 x přičtená čtyřka rovná se 28. Jedeme dál. Mhm. Vyhledejte. A co tam bude za výsledek? Nevíte, řada vám pomůže. 4, 8, 12, 16. 10x4, no tak to bude akorát problém najít tu správnou řadu. Tady. Výborně. No a výsledek, ano, 40. Tak, jste připraveni? Já si myslím, že ano. Takže po druhé, přerušte video a dořešte ten druhý sloupeček. Děkuji. A slibované řešení. Tak. Tady 4x4 jsme přičetli a 16. Ve druhém řádku 6x přičtená 4, výsledek rovná se 24. 2 x přičtená 4, 8 a 3 x 12. Tak, tady 7 x 4, 28, Dvakrát, tak to už tady máme vlastně tady otuď. Osm a tady to máme šestkrát, 24. to jsme měli už tady a tady pětkrát 20. Tak, máte? Výborně. Gratuluji a doporučuji, abyste si opravdu tuhle tu řadu naučili.